Hlavní město České republiky, Praha, a především Pražský hrad, patří ke kulturním pokladům, které připomínají tisícileté dějiny Českého království a stoletou historii Československa. Právě zde se již od nepaměti s rukou králů či významných představitelů udělují ty nejvzácnější medaile a ocenění. V reprezentačních prostorách španělského sálu vyhlašuje panevropská společnost Comenius již 24 let výsledky prestižní soutěže českých 100 nejlepších Lady Pro a Gentleman Pro. 29. listopadu 2019 právě tady, na tomto historickém místě, obdrželi vyznamenání své diplomy. Letošní ročník byl také velkou oslavou 30 roků obnovené svobody a soukromého podnikání v České republice. Vážení přátelé, je 29. listopadu 2019, je to po 24. poslední pátek v listopadu, kdy se tady scházíme na něco, co já bych nazval dnem práce. Jste tady hlavně proto, že jste nějakým způsobem, a dokonce bych řekl úplně napřímo, tvůrci toho, co je v této republice a ve světě nejdůležitější, poctivé, inovativní práce, která je tvorbou všech hodnot. Tou skvělou zprávou je, že se společnosti Comenius každoročně, a to už těch 24 let, daří nacházet Lady Pro, tedy v lehké nadsázce profesionální lady. A my vám je s velkou radostí představíme. Dámy a pánové, přichází paní Eliška Hašková-Kulič. Ocenění v kategorii Lady Pro 2019 si Eliška Hašková-Kulič převzala od předsedy Senátu parlamentu České republiky Jaroslava Kubery. V roce 1950 emigrovala Eliška Hašková-Kulič do Spojených států amerických. V roce 1963 v Bílém domě založila kancelář prezidentských zpráv. Jako její vedoucí pracovala 18 let pro 5 amerických prezidentů. Po pádu železné opony se přestěhovala zpátky do České republiky. V současné době se intenzivně věnuje umění a managementu společenského chování a diplomatického a business protokolu. Paní Eliška Kulič-Hašková je také nositelkou státní medaile za zásluhy prvního stupně. Eliška Hašková-Kulič se narodila v Praze ve významné české bankovní rodině. Její dědeček František Hašek byl soukromým českým bankéřem, prezidentem burzy a vlastencem, který byl v červnu 1942 popraven nacisty za to, že odmítl nabídku spolupráce. V lednu 1948 byl její otec hostem ministra obchodu Spojených států amerických. Z této cesty se již po komunistickém převratu nemohl vrátit domů. Na jaře 1949 osmiletá Eliška spolu s maminkou a tříletým bratrem za dramatických okolností opustila Československo a v roce 1950 se dostala za svým otcem do USA. Po studiu na prestižní Georgetown University School of Foreign Service zahájila svoji profesní kariéru v Bílém domě, kde založila a vedla kancelář prezidentských zpráv. Ve funkci vedoucí působila 18 let jako zvláštní asistentka 5 amerických prezidentů. Po odchodu do důchodu z Ministerstva zahraničí Spojených států, tedy po 30 letech služby pro americkou vládu, se v roce 1998 vrátila do rodné České republiky.
zde předává své bohaté mezinárodní zkušenosti. Za svoji práci získala řadu prestižních cen a vyznamenání, včetně ocenění Významná česká žena ve světě od Senátu ČR v roce 2003. V roce 2017 jí udělil český prezident státní medaili za zásluhy prvního stupně. Již řadu roků prostřednictvím vlastní agentury Coolidge Consulting Services v Praze napomáhá společenským i podnikatelským kontaktům mezi Českou republikou a USA. Její kurzy etikety, umění a management společenského chování a diplomatického protokolu a přednášky o podnikání vycházejí z celoživotních zkušeností nabitých v business a diplomatických kruzích. V její knize Pět amerických prezidentů, Česká babička a já živě popisuje tyto vzpomínky. Stálicemi večera jsou televizní moderátoři Jolana Voldánová a Daniel Takáč. O vynikající kulturní program se postaral jazzový orchestr Backside Big Band a muzikálová zpěvačka Daša. Příjemným závěrem večera byla módní přehlídka známé české návrhářky Tatiany Kovaříkové. Gratulujeme paní Elišce Haškové Coolidge k získání prestižního ocenění Lady Pro a přejeme mnoho dalších úspěchů.